Vyzývám Springtrapa, aby napadl animatroniky. Poslyšte, musíme se na to soustředit. Nic nemůže být důležitějšího než tohle. A myslím si, že všichni víte, o čem tady teď mluvím. A pokud ne, hned vám vysvětlím. Springtrap nás brzy napadne. Jak si tím můžeme být tak jistí? Bonnie, prosím tě, řekni, co jsi viděl. Sakra, je celkem těžký o tom takhle mluvit. To je v pořádku. Takže Bonnie viděl právě teď Springtrapa v lese. Jak sám Bonnie řekl, bylo to jako halucinace. Springtrap se objevil, jako kdyby chtěl něco říct. A co se nám tím snažil říct? No, toť otázka. Budeme hlasovat o tom, jak se chceme rozhodnout. Jsou tu dvě možnosti. Můžeme se vrátit zpátky do lesa a zkusit chytit Springtrapa, jestli se tam pořád ještě bude nacházet. Samozřejmě, trochu z nás musí zůstat i tady v pizzerii, pro případ, že by se tady ve skutečnosti objevil. Jo. Další možnost je taková, že tady budeme sedět a čekat na to, až nás Springtrap přijde všechny zabít. Hádám, že si všichni zvolili tu první možnost, mám pravdu? Dobře, Felas, připravte se na cestu. Toto místo je tak depresivní. Radši bys chtěl být vedle své přítelkyně, že jo, toj Bonnie? Kde je toj Bonnie? Je tady. Co budeme dělat? Zapomeň na pušku, vezmi si nůž. Už ti dochází lidi, Golden Freddy. Pojď sem, jdem na to. Jen ty a já. Jak chceš. Co? Jo, jsi blbej, jak jsem si představovala. Co? Čiko, ty jsi ale přece měla zůstat v pizzerii. No, nezůstala. Vezmi je do pizzerii, jak nejrychleji to bude možné. Mohli jsme být bratři.